Skládáme, skládej, skládej! Metr místa tady máme, dost, děkujeme. Tady stojíme, každý jiný protopé. Protopé kde si? Veďmo! Tak se podíváš jak protopit kabinovi. Nepobíží sám, až máš kumara. Jde! Kolajny, dělej, běhej, běž. A Matěj, tlačíš to dopředu. Pojď blíž. Viktore, za míč. Ne, Tomáš. Hraj, Matěj. Ne, jo, dělej, ne. Nemusíme vůbec. Čekaj si na míč. Láč, Viktore! Viktore, tam! Běž dopředu tam! Viktora, běž. Viktore, pojď sem. Pojď sem. Já myslím, že mi jde dopředu. Dobrý, Tomáši, Tomáši, nechci, nechci, nechci,
Na si zpátky. Stávaj, stávaj. Dobrý. Dobrý. Viktore, makej, tu nic.